pokiaľ mohli byť, hej, oni by mali byť... Oni by mali byť niečo, alebo nejakí dvaja ľudia, ktorí vykonávajú nejakú činnosť, hej, a evidentne odčítateľnú z giest. Čo by teda mohli byť, podľa vás? Dobre, to si myslím celkom fajn, neviem, či ste počuli všetci, a popeláři, hej? Že oni budú, no? Kdo? Smetiari. Český, pardon, Český, dva, ktorí nedokončili školu. OK, čiže začínate, teraz ja chalom kývnem a teraz vás vystrieda Jakub, potom vás vystrieda Roman, potom Luky, Ďuri a takto vlastne až do konca. Začíname chalani teraz, hej? OK, dámy a páni, začína sa hra Stop, teď. Světánka strašně svítí. Uvidím, jako byl zář. Já co budeš dělat po práci? Chceš něco vidět? Co? No? Koukej. Pani pičo! Ty, kdyby tady nebyl ten plot, vole, já bych ti tak rozjebal tu ostravštinu, vole. Ty vole, jaká Sparta, pičo, vole, Baník, nedá to od jasných. Vole, já tam člezu, vole. Já to ještě chvilku podržím, dobré? A skoč ty prvý, já půjdem určitě za tebou. Kolik? Na 3? Já to hodím, ty se to chytíš a tě to ponesie, dobré? Dobře, a co tam je dole, jsi říkal? No tam do té roviny, tak... Dobře, a ty to hodíš? Já jdu první. Tak 3, 2, jo? chytíš to? Nevím, vole, hoď to. Tak jedeš. 2, 1, hoď to, hop! Kurva, bez svině, vole! Ty házne, skoč taky! Počkej, svině! Ty vole, ty jsi těžší! Jedem, letíme! Ty jsi těžší! Letíme, dobře, drž to, vole, drž to! Rozumpana, teď se nalepím. Aha, no ty krávo! To je na. Co to je, peněženka? Ty jsi na zrušeně? Jsi říkal, Naše že se mě líbil. A děkuju. Ty brďo. Svině. Tak, slečna, a teraz to trošku možno pukne. Trošku to zabolí. Ešte raz hlboký nádych, vydržíme. A teraz výdych. Že autoškola je jiná úplně. Zkontrolujeme tlak v pneumatike. Tu ma to tak omína, keď spapám plestivý z Olomoucký syreček, tak väčšinou to tu ma tak ťahá, tuto nižšie. Rozumím. No, rozumiete mi? Paní Nováko, posaďte se.
Já vám o to pomůžu. No, prosím vás. Opatrně. Jste byli taky láskaví. Jdete se se mnou. Takhle. Je to dobře. Teraz je to úplný. Sestři? Pojďte se na to podívat. Co tam mám? Co tam mám? 1, 2, 3, 4, 5. Jdete na rekord, tatínku. Prosím. Tak dobře, a chvilku, ale pak musíme začít vyvážet ty popy.